Maxiku, je to hajzl. Dávej si pozor. Dávej si pozor, Maxiku, pozor. Ano, to je dobře. Dávej si pozor. Dávej si pozor. Dávej si pozor, Maxiku, pozor. Ano. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák. Ano, je to hajzl, dávej si pozor. Hajzl to je, dávej si pozor. Daj si pozor, ano, to je dobře. Ty jsi pašák. Ano. Ty jsi pašák, daj pozor. Daj si pozor. Ano. Daj si pozor, dávej si pozor. Ano, ty jsi pašák. Ano. To je dobře. Dávej si pozor. Dávej si pozor, Maxiku. Ano, ty jsi pašák. Ano. Ty jsi pašák, dávej pozor. Ano. Daj si pozor, ano, ty jsi pašák. Ano, to je dobře. To je dobře. Ano. Ty pašák, ano. Ano. Ty jsi pašák, daj pozor, ano. Ty jsi pašák, to je dobře. To je dobře, ano. Daj si pozor, ano. To je ten hajzl. Je to hajzl, daj si pozor. Daj si pozor. Ano, daj si pozor, Maxiku. To je dobře, Maxiku, ano, dávej pozor. Dávej si pozor, Maxiku. To je dobře. Ty jsi pašák. Pozor. Jdou kuřátka, pozor. Daj si pozor, Maxiku, pozor. Daj si pozor. Ano, to je dobře. To je dobře, ano. Ano. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák, daj si pozor. Daj si pozor. Daj si pozor, Maxičku. Šikula, ano. Ty jsi šikula. Daj si pozor. Daj si pozor. Je to hajzl. Je to hajzl. Je to hajzl. Daj si pozor, Maxičku. Daj si pozor. Hajzl to, ano. Hajzl to. Daj si pozor. Daj si pozor. Ano, to je dobře. Ty jsi pašák. Ano. Evan. Ano. Daj si pozor. Evan. Daj si pozor, Maxičku, pozor. Delta. Ano. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák, ano. Je dobře. Je dobře. Ano, Maxičku, pozor si dávat. Daj si pozor. Daj si pozor, Maxičku, pozor, ano. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák. Daj si pozor. Ano, to je dobře. To je dobře, ano. Daj si pozor, je to hajzl. Hajzl, ano, to je dobře. To je dobře, Maxičku, daj si pozor. Ano. Jsi pašák, jsi šikula. Bacha, hajzl to. Bacha, pozor. No pozor, Maxičku. Pozor, Maxičku, daj si pozor. Maxičku, prdelka. Dá to hajzl, ano. Dávej si pozor, Maxičku. Dávej si pozor. Prdelka. Ano. Ty jsi pašák. Daj si pozor. Co to je? No, to je dobře. Hajzl. Hajzl. Dej si na něj pozor, bacha. Dej si pozor, ano, to je dobře. Dej si pozor. Hajzl. Hajzl, bacha. Dej si pozor. Dej si pozor. No, to je ono. Ano, to je dobře, Maxičku. Ano, ano. Ty jsi pašák. Nedejte tomu prdel. Daj si pozor, ano. To je dobře. To je ono, ano. To je ono, ano. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák, ano. Ano. Dej pozor na prdelku, ty jsi pašák. Ano.
Jo, no to je dobře. Hezký, to bude dobrý. Hej no.